Na to, že je to malá zakázka, tak mi dala teda zabrat. Jedná se o taková dlouhá ozubená kolečka, tisknuto z nylonu. Ze začátku jsem měl opět problém s chlazením, takže to stačilo jenom poupravit. Další problém byl, že ty zoubky neměly takovou kvalitu, jako bych potřeboval. Musel jsem zpomalit tisk plus zvýšit kvalitu tisku a trochu si pohrát s perimetrama. No, celkově jsem to tisknul asi tak na třikrát a zákazníkovi jsem poslal i ty dva špatný kusy. Třeba je využije, já bych je tady určitě vyhodil. Tak jo, hoď tam like a zdarec u dalšího videa.